Já vás vítám u dalšího pokračování hry Skam. A v dnešním díle už se konečně podíváme na to vaření, protože náš milý, hodný, nový člen Blahy našel hrnec. To prostě musel přijít do hry on, aby už jsme se konečně mohli posunout o kus dál v té hře. Takže já mu za to děkuju a taky jsem koukala, že nám přinesl otvírák, což jsem nemohla vlastně vůbec najít, to jsem ještě jako vůbec nenašla v téhle hře nikdy, takže jsem za to ráda, protože se konečně můžeme dostat i do konzerv bez potřeby vaření a to je hrozně důležitý. Vrhneme se na to, já jsem vám tady na stole připravila pár potravin, ingrediencí a tekutin, který můžete ve hře najít a řekneme si, jak je můžete využít a potom se přesuneme na samotný akt vaření, ohřívání nebo grilování. Co se týče teda těch potravin, které můžete jíst bez nějaký konkrétní přípravy, tak to jsou tady ty trvanlivé věci, jako jsou tady ty sušenky. A ona jich je v té krabici víc, vždycky když najedete na jakoukoliv věc v téhle hře, právě včetně i potravin, tak si můžete všimnout, kolik tam toho ve skutečnosti je. Tady jsou ještě 4 sušenky z 5. Takže můžete klidně chroupat jednu sušenku, abyste si nahnali nějaký sacharidy, a nebo možná i vlákninu. Musíte vyzkoušet, co vám jaká potravina dává. Pak tady třeba máte tady ty ovesné vločky. To je úplně stejný, to se taky nekazí, taky si můžete zobrat po jednom a dá vám to taky nějaký živiny, které vaše tělo potřebuje, takže průběžně můžete doplňovat. No, co se týče tady toho, tak to je jedna z nejlepších a z nejvzácnějších instantních trvanlivých pochutin, který vůbec můžete najít, protože to je sušený maso. Takže bohatý na bílkoviny především a budete mít i hodně energie. Další trvanlivá záležitost, kterou můžete najít, tak jsou různé oříšky, mandle, chipsy. Jo, já jsem vám tady zrovna vyndala mandle, tak je možný to jíst po jedný, takže úplně v pohodě. Pokud vás zajímá, kolik je v těch krabicích, tak teda těch sušenek je celkem 5. Tady toho instantního jídla v podobě vloček, tak tam je konkrétně 10 v uvozovkách kousků, který si můžete sníst. Tady to maso, to je bohužel zabalený jenom jedno. My jsme zvyklí třeba z jiných survivalek a nebo i z reálů, že a tam jsou takový ty stripsy toho masa. Je jich tam víc, ale tohle je jenom jedno. Mandlí je tam, jsou tam dohromady 4. Ano, a potom se vrhneme teda na konzervy. Což jsou taky trvanlivé záležitosti, pokud zůstávají zavřený. Máme tady ravioli a na to právě potřebujete otvírák. Bez otvíráku se tady do toho typu konzerv nedostanete, stejně jako špagety s masem, s masovými koulemi. No ale pak jsou tady ty šikovné konzervy, které můžete otevřít prstem. To je třeba tuňák anebo cat food, anebo potom sardinky. Takže těch plechovek, nebo spíše těch konzerv, tady zase můžete najít vícero. Já jsem vám ukázala tady ty 4 základní. No a přesouváme se potom už k těm věcem, které budete potřebovat na vaření. Takže přísady a různý koření. Tady to je spices mix. Jsou tady 2 typy, potom je ještě ten druhý, vypadá to jako vodovky, ale je to koření, jo, můžete z toho zase uzobávat, ale to vám nedoporučuju, protože když si toho přejíte, tak vás může bolet břicho a navíc vám to nedává ani nic podstatného, takže to budete potřebovat na vaření. No a potom další přísady, máme tady třeba droží, v případě, že budete chtít pít například chleba, anebo si dělat nějaký to těsto, sýr, bacha na to, sýr můžete najít docela často, ale vždycky vyzkoušejte jeho chuť, jestli náhodou není nějaký pofidérní. No a potom tady máme naši slavnou kořenovou zeleninu, petržel, cibule, brambora, potom můžete najít i nějaký ten česnek. Bacha na to, když máte třeba recepty,
A chcete si cokoliv uvařit a budete na to potřebovat nějakou z jmenovaných přísad, tak dost často se může stát, že tam uvidíte třeba, že na to potřebujete 3 česneky. Jo, tady. 3 česneky. Zase, nemusíte mít 3 tady ty hlavičky, protože když se podíváte, tak tady jsou 3 česneky z 5, takže vám úplně v pohodě stačí jenom jeden fyzicky. Jo, bacha na to. Pak tady můžete najít chleba a to je hodně užitečná záležitost, protože chleba jako takovej v téhle hře vydrží poměrně dlouho. Navíc můžete uždíbávat a troufám si říct, že to dostatečně zasytí ostatní členy vašeho squadu, takže za mě úplně super záležitost. Takže to tak nějak vše k tomu jídlu, který můžete najít a můžete si de facto dlabat bez nějaký tepelný úpravy. No a co se týče potom ještě tekutin, který tady do sebe můžete dostat, nebo který si můžete třeba i vytvořit, nějak si k ním dopomoct, můžete tady najít mlíko. Mlíko já jsem teda našla ale v airdropu, je pravda, že jsem ho nenašla někde jen tak se povalovat. Mlíko je hodně důležitý kvůli vápníku, který potřebuje vaše tělo kvůli kostem. Fakt tady je tady ten The Island Special, zatím jsem nenašla jiný využití, než prostě se z toho opít. No a pak tady máte pivčo, těch piv máme více do typů, jo. Já tady mám Minabír, ale pak jsou tam ještě x tisíc dalších značek. Pak si tady můžete najít nějaký bublinky, ty jsou docela dobrý pro sacharidy a magnézium, který můžete dostat na základě toho do vašeho těla. Je tady Fanta, Sprite a tak dále a tak dále. No pak tady můžete najít tady tu velikánskou 2-litrovou lahev, ve které je prostě nějaký sladký nápoj. Ukazuju vám to hlavně z toho důvodu, že je super tyhle lahve mít, i když tam není zrovna žádný nápoj, protože je to největší lahev ve hře, takže se vám tam vejde nejvíc vody, kterou si potom třeba můžete sebrat ze studen anebo z jezer a rybníků. A hlavně to můžete použít jako tlumič na automatický útočný pušky anebo lehký kulomety. Tam vám určitě nestačí tlumič z plechovek. Takže úplně super. Karamel soda jednoznačně vždycky seberte. Pak tady můžete najít určitý džusy, pomeranč, grapefruit a tak dále a tak dále. To jsou teda ty sladký anebo bublinkatý anebo alkohol. Jestli vás zajímá jenom voda, jakože by vás měla zajímat voda, tak tady můžete najít flašku vody. Tam se toho vejde ale jenom 5, takže to není úplně moc. To vám radši doporučuji vytvořit si tady tu improvizovanou čutoru, protože má mnohem větší obsah. Když se na to podíváte, tak do čutoru se toho vejde 15 a do té flašky jenom 5. 20 odpovídá 2 litrům, 15 odpovídá 1,5 litru, 5 odpovídá 0,5 litru. Potom, když si všimnete tady těch plechovek, tak to je třetinka, trojka, že jo, 300 ml. Takže tady to je klasická sedmička, víno, jo, 0,7. Takže dává mi to smysl. Všechno. Takže tohle základní info k vaření. Pokud se budeme bavit o receptech, tak půjdete do craftingu a můžete si tady všimnout food. No skill, basic, medium, advanced. No a na základě toho my se odrazíme a budeme vařit. Tak, když už jsme teda konečně dorazili do baráku, který jsme si obsadili, tak já vám ukážu možnosti tepelné úpravy jídla. Buď teda k tomu využijete standardní grill, který si zhotovíte společně s ohništěm. Tady bych akorát upozornila na jednu důležitou věc. Musíte nejdřív postavit ten grill a teprve potom pod to postavit ohniště. Stačí blueprinty, ale přesně v tomhle pořadí. Blueprint grilu a potom blueprint ohniště, jinak vám to prostě pasovat nebude. A najdete to zase v craftingu, půjdete do blueprints a tady najdete improvizovaný grill a fire ring. Můžete tady pod ten grill dát jakýkoliv jiný ohniště, který se vám tam pochopitelně bude hodit, ale ten fire ring a je dobrý, protože vydrží dlouho. Pokud ho budete udržovat v té bejsce, tak v podstatě ho máte do nekonečna, což je super. To je první varianta.
Druhá varianta je, když najdete plynový vařič a máte v něm plyn. To uděláte jednoduše tak, že na tom podržíte F-ko, anebo v vašem inventáři podržíte F-ko a dáte check a vlevo se vám napíše, kolik procent toho plynu na tom je. Nezbývá nic jiného, než potom jenom light fire. K tomuhle vařiči se můžete chovat úplně stejně, jako se chováte k ohni. Buď na toto postavíte ten grill a můžete si opejkat, a nebo poblíž toho můžete postavit takový ty proutky, na kterých máte napíchaný masičko. Ale bacha, ať se vám to nespálí, nedávejte to moc blízko toho. Uhasit to můžete úplně stejně jako oheň. Super. Takže to je plynový vařič. A nebo potom zapálíte oheň. A potom položíte ten steak, ale je důležitý, abyste ho položili přesně na ten žár. Asi takhle nějak, protože když byste to maso položili třeba sem na ty kraje, tak ona by se prostě pořádně neprohřálo. Takže je důležitý to opravdu kontrolovat. Můžete to kontrolovat i tak, že s tím steakem můžete nějakým způsobem pořád neustále po tom grilu pohybovat, jak si můžete všimnout, jo? No a jak poznáte, jestli to maso je hotový nebo ne, zase uděláte check taste. Check taste. A na levé straně máte stav toho stejku. Já jich tady připravím trošku víc. Když už děláme oheň, tak aby se to vyplatilo. Děkuji blahému za kulturní vložku. Můžete teda udělat tady ty stejky, ale můžete dokonce udělat i tady ten tuk. Nezapomeňte i na přikládání. Tak to tam hezky naskládáme. Hrozně záleží na tom, jak udržujete ten oheň. Když chcete grilovat stejky, tak netopte polínkama nebo klacíkama, ale opravdu zatopte prknama. To hrozně rychle hoří a vytváří to silný žár. A to je třeba proto, aby se vám udělaly stejky na grilu. Špek. No a je důležitý to teda kontrolovat tak, aby to bylo přesně na tom žáru. Nám to takhle nesyčelo na tom roště. No, to je asi zřejmě proto, že jste to neměli přímo nad tím žárem právě. Check taste, warm, raw. Já vám tady... Takže vy jste vůbec neměli ten steak včera? Měli, pekli jsme to přímo v ohni. Jo, super. Když byste ty steaky dělali taky na ohni, což klidně úplně v pohodě můžete, tak ale zase topte klacíkama, aby se vám rychle nespálili, bacha na to. Tady třeba vidíte, že to je jenom raw. To znamená, že se to neohřívá. Hele, tady třeba u tohohle steaku... Do prdele. To levitujou ty stejky teď? Já se trošku bojím, že jsem rozmrdala ten grill. Jakoby já to tady nevidím. Nevadí. Jinak pak jsme koukali, s tím hrncem se dají čarovat docela zajímavé věci. Jen se to musí začít sbírat, no. Já to musím všechno přesunout na to ohniště, protože nemáme grill, takže se to dělat nebude. V případě, že jste tak strašně šikovný a sejmete svůj vlastní grill, tak si to dejte určitě na ten oheň, protože ona se vám to jakoby dělat nebude. No a když nemáte grill, tak se vůbec nic neděje, protože si to můžete dát prostě úplně takhle v pohodě do toho ohně. A zase čekujete ten stav. Check taste hot, jo? Už to není jenom horký, ale už je to vyloženě sakra vařící, ale pořád je to syrový. To je důležitý. Ve chvíli, kdy jsme přišli o grill, tak trošku zahřátý maso se přestalo dělat, logicky. Takže v takovém případě vám nezbývá nic jiného, než to skutečně dát na ten oheň. Já ho tady schválně nechám až do samotného konce. Ale uvidíte, že se s tím vůbec nic nestane. Já mám v plánu to tady nechat až do úplného spálení, abyste věděli, jaký všechny fáze
pečení stejků provází. Mrkneme se, jak jsou na tom stejky. Jo, tady už máme teda stupeň hot, slightly cooked. To je ten stupeň, ve kterém už to maso je dostatečně uvařený tak, abyste ho mohli sníst a neměli z něho bolest do břicha. Ovšem nedostanete z něj maximum. My to chceme dostat do toho ideálního stavu a to je hot cook, samozřejmě. Potom je ještě další stupeň, trošku spálený a potom je úplně spálený. Super, tenhle steak už máme uvařený. Tady to už je overcooked, slightly off. Takhle upravený steak, ale ještě pořád můžete sníst. Sice z toho nedostanete zase maximum živin, ale pořád tam to nic neudělá. Tak. Tady to už je spálený. To už je stav masa, kdy to není úplně poživatelný. No a když se pak podíváte teda na to, co vám to dá nebo nedá, schválně se podíváme na můj výchozí stav a vezmeme si jeden steak uvařený, sníme ho pořádně celý. Doba udělání toho steaku je poměrně dlouhá, když to děláte na žáru na grilu, tak se to klidně přibližuje k 10 minutám, podle toho, jak přikládáte, jak se staráte o oheň a o ty steaky. A když se dáte na ten oheň, tak je to kolem 4 až 5 minut. Určitě to není hotový hned. Nezapomínejte na to, že ve chvíli, když něco jíte nebo pijete, tak se vám to nezvedá hned. To už jsem vysvětlovala i v předchozích dílech, že tady to prostě nereaguje okamžitě. A je to taky dobře, protože v reálu, když jíte, cpete se, jíte rychle, tak vlastně si ještě neuvědomíte, že už to tělo je nasycené. Uvědomíte si to až ve chvíli, kdy vás bolí břicho, ale to už je pozdě, protože to už se v podstatě přežíráte. No a tak to teda vypadá, když je to maso úplně na popel. Vypadá to spíš jako schnilý, trošku nazelenaný, ale bacha na to. A few moments later. Podíváme se, jak jsme na tom s těma statistikama. Po hodině a půl. Jo, vidíte, že už nám šly nahoru proteiny, které jsou prostě super nezbytný v téhle hře. Zároveň nám šel nahoru ještě ten zdravý tuk, to je taky super. Bohužel se nám ale taky zvedl ten nezdravý tuk a to je špatně. Podíváme se na takový základní vaření, který si můžeme uvařit, i když jsme v přírodě a nepotřebujeme na to ještě žádný hrnec nebo nějaký náročnější suroviny. Každý survivalista ví, že nejdůležitější je maso. Maso vám dává prostě všechny podstatné živiny, díky kterým vaše tělo je zdravý a silný. To prostě ze zeleniny nezískáte. My se teda podíváme na small skewer with meat. To je takový prut, který zapíchnete do země, napícháte na to ty stejky a nějakým způsobem to maso ještě upravíte, aby to mělo dobrou chuť. A na to budeme potřebovat stejky všeho druhu. Já jsem zvyklá třeba z jiných survivalů, že když jim to lidský maso, tak to není vůbec zdravý a naopak z toho šílim. To je tuším v Green Hellu. No, takže na to budeme potřebovat long wooden stick a vegetable oil. Potom na to budeme potřebovat koření, sůl a ještě tuk. Krásnej. A jdeme si teda ještě pro ty long sticky. No a teď máme úplně všechno nezbytné pro to, aby jsme si vytvořili nádherný špíz. Jestli se vám někdy stane tohle, že máte žlutý tlačítko craft, ale nic se neděje, tak to jsou, můžou být dva důvody. Jeden je, že tam je prostě bug, mně se to stává docela často. Takže se musíte relognout a potom, když kliknete na craft, tak to ve většině případů je spravený, úplně v pohodě. Druhý případ je, že vy k tomu stavění sice můžete kombinovat všechny
možný alternativy, které vám ta hra nabízí, ale ona to dokáže schroupat maximálně, tuším, 10 těch komponentů. Může se vám to stávat, když třeba do toho hrnce dáváte vodu. Ona to potřebuje minimálně 1,5 litru vody, takže jestli třeba u sebe máte plechovky po třetinách, tak potřebujete 5 těch plechovek. Jenomže k tomu potřebujete ještě dalších třeba 6 komponent a to už je 11 a to vám nedovolí ta hra prostě vykraftit. V takovém případě je to ale v pohodě, protože to všechno přelejete do té 1-2 litrové flašky. Já vím, že u tohohle třeba s počtem komponent problém nebyl, takže sázím na ten bug. A můžete upejkat. Máte dva způsoby, jak to můžete opéct. Buď tak, že máte čas, chcete relaxovat, ohřát se u ohně, nikam nechvátáte, tak to jednoduše držíte v ruce, ale kontrolovat, jestli je to hotový, můžete jenom přes tabulátor a to tak, že kliknete tady v ruce na check taste, zmáčknete tabulátor a díváte se, jestli to vykonává nějakou akci. A nebo další možnost. Zapíchnete to do země. Já vím, že tady to moc nedává smysl, protože to tady nemá jakoby fyzicky kam zapíchnout, ale no, chápete, jak to myslím. No a tady už je jednodušší i to zkontrolovat, protože můžete dát zase check taste, můžete si všimnout, že už je to slightly cooked, ale bacha, protože je to ve stavu burning a to určitě nechceme, protože kdybychom to tam nechali ještě chvíli lenku, tak se vám to spálí na popel. Na prut vzít a trošku ho od toho ohně odšoupnout, protože je to přímo nad tím ohněm a to se tomu masu pochopitelně nelíbí. I když si děláte špekáčky, tak si to děláte nad tím žárem, nikoli v ohni, že jo. Jo, teď už je to v pohodě, je to hot, ale je to overcooked, ale i tak je to pořád poživatelný, takže vám doporučuji dát to okamžitě od ohně, protože i když to necháte tady, tak se stane, že se to spálí. Bacha na to, i když je to strašně rychlý proces, má to svoje nevýhody. A uděláme si tady ten špíz trošku větší a na to si potřebujeme vytvořit špíz a ten najdete v items, no skill. A to potřebujeme 3x long wooden stick. Super, máme ho na zemi. Vezmeme si to do ruky. No a teď zase úplně jednoduše. Když to položíte na ten oheň, tak dost dobře riskujete, že se vám to téměř okamžitě spálí. Takže já doporučuji to položit nějak jakoby mimo ten oheň. A ukážu vám to dokonce na tomhle malém vařáčku. Vždycky v podstatě záleží u toho vaření na síle toho žáru. Pokud to dáte k ohni a budete topit prknáma nebo polenama, tak se vám to prostě spálí. Když budete mít nějaký malý ohníček a budete přikládat malýma klacíkama postupně pomaloučku a dáte to trošku dál od tohohle velkého ohně, tak by to mělo být v pohodě. Co se týče toho plynového vařáku, tak tam je ten žár opravdu silný, i přesto, že to je takhle maličký. Takže i tam doporučuji ten špíz dát dál. Zase si čekujete chuť. Tady je to dost daleko, protože tam vidíme pouze ro. Takže není nic lehčího, než to zase trošku posunout k tomu ohni. Podíváme se, jestli to není příliš blízko. Už je to teplý, je to pořád syrový. Důležitá informace k vaření na ohni nebo k pečení na ohni. Pokud tam máte sice status teplý, tak ale ještě to neznamená, že máte vyhráno, protože sice se to dělá, ale ona to může začít stagnovat, že to nemá žádný postup v tom vaření. A je to z toho důvodu, že nepečujete o oheň. Buď tam máte málo paliva, anebo je to moc slabý, rychle to hoří, nevytváří to ten dokonalý žár pro to, aby se ten třeba steak propekl dobře. Jo, takže i na to je třeba dávat pozor. S tím, že vám ještě vysvětlím, máme tam stav teplý, horký a pálící se. Pozor na to, vy tam chcete mít hot. Ten druhý stav, který je pod tou teplotou, tak je právě stav toho jídla jako takového.
Buď to máte syrový, raw, nebo to máte lehce uvařený, slightly cooked, anebo to máte uvařený, cooked. Potom už to přechází do overcooked, převařený. No a potom už to máte burned, spálený a v případě kotlíků můžete mít klidně spoiled, zkažený. Něco se vám tam zdrcne, jo, zase všechno záleží na té teplotě toho žáru. Jo, to už je v pohodě, to už máme ve stavu hot, to by mohlo fungovat. Ještě si teda vezmeme hrnec, který našel Blahy. Už je to spálený. To jsme teda nevychytali, to jsme teda nestihli, nevadí, nevermind. Aspoň vidíte, jak rychle se ty špízy dělají, jo? Opravdu neodcházet od toho, já jsem si šla jenom pro hrnec a už mám bohužel smůlu. No nevadí, my potřebujeme doplnit teda ty sacharidy, to je pro nás hodně důležitý. Takže si jdeme udělat rýži. Rice, potřebujeme na to rýži, hrnec, litr a půl vody, sůl, olej a koření. Když dáte kotlík, nedávejte ho na oheň, já vám ukážu, jak to může dopadnout. Dáme to na to a vaříme. Když ho dáte do ohně, můžete riskovat okamžitý připálení. Warm, raw, slightly off. Když ho dáte trošku mimo ten oheň, tak zase riskujete, že se vám to zdrcne. Jo? Zdrclí. Když se vám to nepovede, tak to jednoduše dáte uncraft a můžete to zkusit znova. Jenom si na to dejte pozor, protože i ten hrnec má svoji životnost, tak abyste si zbytečně nepropálili hrnec, který už i tak je těžko k nalezení. Hele, já nemám rejži, tak udělám nějaký hnusný zeleninový pokrm. Jo, pohodně. Tak já se kouknu tady vedle, já ti nejdřív nesu palivo. Zeleninový kotlík je perfektní ukázkou pro to, jak můžete kombinovat komponenty k tomu, abyste ve skamu cokoliv vykraftili. Vy na to totiž defaultně potřebujete houby, kterými ale nemáme. Jenomže v tom poli zelenina můžete kombinovat i jiný prvky, jako je třeba brokolice, cibule, řetkev, tykev, brambora, česnek. Takže my v tomhle případě vezmeme prostě úplně všechny druhy zeleniny, které máme naskladněný a uděláme takový myšmaš. Hele, dělám ten zeleninový pokrm. Už ho mám hotový, tak jestli se chceš podívat, vypadá to lákavě. A musím to dát teďka... Už je hotový. No, je to v hrnci, teď to musím dát na ten grill. Ale co tam hoří? Teď tam hoří ty polena, viď, který jsme tam dali. Pokud tam máte ještě prkna nebo koleno z předchozího vaření, tak si ten hrnec klidně dejte na kraj, ať se to okamžitě nepřipálí. Vy potřebujete, aby se to postupně zahřívalo. Tak už je to ve fázi hot a slightly cooked. To je super. Musíme na to pomaličku. Ono to doplní i tekutiny, viď? Právě že jo, no. Já jsem sama zvědavá, co třeba doplní konkrétně tenhle pokrm zeleninový, protože tam jsou jakoby zdravý věci a potřební věci. Nejen pro ty sacharidy, ty carbs, takže já jsem fakt zvědavá. Protože třeba ve fibru se nepíše nic o tom, že by nám to mohlo doplnit i fibry, ale jako logicky by mělo. Dobrý je, že z toho kotlíku se fakt nají skutečně dost lidí, takže to je úplně ideální. Vždycky je důležitý ten oheň udržovat a přikládat tam podle potřeby, protože když tam budete mít toho málo, tak se vám to vaření moc nepohne. Naopak, když tam toho budete mít příliš, tak se vám může stát, že to velice rychle spálíte. Můžete mít zabagování i to přikládání a to poznáte ve chvíli, kdy už to hoří nějakou dobu, ale vy nemáte možnost přiložit, máte ty možnosti šedí. V takovém případě je zase relock. Blbý ale je, že pro vás se čas zastavil v lobby, ale pro hrnec na ohni nikoli. Podíváme se, co se týče toho jídla, protože to je důležitý téma tady pro to video, tak se konečně podíváme tady na ty rezervy, k
který byste měli udržovat v nějaký stabilní poloze. Když vždycky podržíte CTRL, tak vám to řekne, co potřebujete k tomu, abyste navyšovali právě míru potřebných živin. Tady vždycky máte dole to, co zrovna trávíte, zpracováváte, v jakém je to stavu procentuálním a za jak dlouho se vám to promítne právě tady do těch ukazatelů. Tak jo, přátelé, já doufám, že jsem vám ukázala snad všechno. Dostatečně jsem vám poradila v té oblasti jídla a tekutin ve skamu. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího dílu. Čau.